teplické restauraci Městské sály se na začátku března konal aktiv statutárních zástupců klubů Ústeckého krajského fotbalového svazu. Kromě kompletního vedení krajského svazu, členů odborných komisí a dalších funkcionářů přijel i zástupce fotbalové asociace České republiky, její generální sekretář Rudolf Řepka. Tak jak jistě víte, tak v prosinci jsme měli valnou hromadu volební, máme nové vedení, máme nového předsedu, pana Malíka. Aktiv měl na programu především snahu o řešení nejpalčivějších problémů, které v současnosti dospělý i mládežnický fotbal v Ústeckém kraji trápí. V kostce je to úbytek klubů i hráčů, ale taky trenérů a rozhodčích. Nemáme dost rozhodčích, počet je v krajských soutěžích zhruba 70, 19 delegátů máme, optimální počet by byl nějakých 90 delegátů, těch 20, to je dostačující. Takže je potřeba, aby jich bylo více. A jak toho dosáhnout? Jak počty rozhodčích rozšířit? Jak je vzdělávat? Systém vzdělávání je nastavený od fačru, probíhá nábor rozhodčích fačru, kde ty rozhodčí se hlásí na ty jednotlivé okresní fotbalové svazy a my samozřejmě potom žádáme okresní fotbalové svazy, aby nám tyto rozhodčí posunuli dál do krajských soutěží. Momentálně se to úplně nedaří, ten počet vždycky tak jeden až tři za ten půl rok se nám objeví v krajských soutěžích, ale potřebovali bychom jich víc. Na aktivu se objevil také staronový předseda disciplinární komise Vaňkát, který za sebou má skoro neuvěřitelný příběh nezákonného obvinění, půlroční vazbu a posléze odvolací soud, který jej v plném rozsahu zprostil obžaloby. Jak se taková věc vlastně může stát? Vznikl příběh, který vlastně si postavila sama policie a on vlastně neuspěl, ten jejich příběh. No. Předseda disciplinární komise a ligový rozhodčí tehdy odstoupil ze všech funkcí, byť měl velkou podporu od kolegů. Během těch 3 let se vlastně ukázala ta nevina s tím, že jsem byl teď zpětně jmenován na pozici předsedy disciplinární komise a jsem za to hrozně rád. No. Od okresu až po ten velký fačer bylo velké zastání s tím, že abych to nevzdával, což mi dávalo obrovskou sílu k tomu. Hlavním tématem aktivu ovšem byla jistá reorganizace soutěží. Současný stav celkem trefně popsal předseda Komise mládeže. Zatím jenom se fakt tlačí kára, ze který odpadávají hráči, odpadávají trenéři. Myslím si, že nechodí ani tolik diváci na ty krajské soutěže. A ta kultura těch fotbalů v té první B třídě je někdy skutečně už jako na hraně toho, jestli to ty hráči vůbec baví. A protože má na starosti hlavně fotbalové mládí, popsal předseda ještě situaci s dorostem. Hráči ve věku 16, 17, 18 let prostě skoro hromadně skutečně končí s fotbalem a do toho chlapského věku se nedostanou. Tady se musíme zamyslet a buď zatraktivnit soutěže, nebo taky tam změnit soutěže, udělat fotbal atraktivnější tam pro ně. Je s podivem, že bezesporu nejpopulárnější sport, který v asociaci sdružuje na 330 tisíc členů, u nás musí řešit podobné problémy. Tady je stanovisko předsedy krajské sportovně technické komise. Máme problém v tom, že STK od prvního kola řeší neodehraná utkání z důvodu toho, že mančety se do soutěže přihlásí, ale od prvního kola nemají dostatek hráčů a volají, že nepojedou na utkání, že jich je 7, 8 a podobně. Náborové akce pro nejmenší fotbalisty sice probíhají, nicméně s tím, aby děti u tohoto sportu vydržely, by měly pomoci hlavně rodiče. Ten rodič, když veme své dítě a dovede ho na ten fotbal, tak ho naučí tomu vztahu, tomu sportu, té partě, těm kamarádům, těm vztahům. A to dítě si myslím, že třeba po roce, po dvou může získat tu lásku k tomu sportu, k tomu fotbalu a pak už toho rodiče víceméně třeba nepotřebuje a chodí na ten fotbal, protože ho má rádo. Aktiv nakonec potvrdil hlavní rozhodnutí výkonného výboru o reorganizaci soutěží, přesněji o snížení jejich počtu, což by namísto kvantity mělo postupně přinést hlavně kvalitu. Ze 2 prvních A3 vznikne 1, takže ze 2 po 14 vznikne 1 po 16 a bude se snižovat i počet B třídových skupin, vlastně ze 3 po 14 vzniknou 2 po 16, což vlastně bude znamenat docela velký sestup těch oddílů do nižších soutěží, ale slibujeme si od toho, že ta soutěž bude kvalitnější a lepší. Schválené organizační změny přivítal i předseda výkonného výboru svazu. Očekává od nich především zkvalitnění soutěží. A co ještě? Větší regulérnost soutěží, protože máme spoustu klubů, který přemýšlejí o odhlášení v půlce soutěže a to je samozřejmě pak problém pro celkovou regulérnost soutěží.
A zazněl ještě jeden postřeh, který je ale především výzvou do vyšších pater politiky. Hlavně ty trenéři, kteří jsou kvalifikovaní, je obrovský problém zaplatit a to je asi otázka i na ministerstvo a na celou českou vládu. No a závěrem ještě vzkaz severočeským fotbalistům od přítomné nejvýše postavené osobnosti českého fotbalu. Bych chtěl všem popřát, aby ten boj byl především férový a aby každý si tam našel to své a aby se soustředili nejenom na ty výsledky, ale především na tu krásnou hru fotbal.